Společnost Handl Reality vám ve výhradním zastoupení majitele zprostředkuje prodej dřevostavby rodinného domu v Hustopečích. Dům o dispozici 5+1 leží na pozemcích o celkové výměře 1065 metrů čtverečních, z nichž 136 metrů čtverečních je plocha zastavěná. Nemovitost se skládá z hlavní části, jejíž výstavba započala roku 2003 a menší přístavby, jež byla koloudována roku 2018, a tak nabízí perfektní stav a nadčasový interiér odpovídající moderním standardům bydlení. Kuchyně v přízemí nabídne řadu vestavěných spotřebičů od renomovaných výrobců, také spoustu úložných prostor a pracovních ploch. Kromě obývacího pokoje pak přízemí nabídne například i útulnou pracovnu či praktickou garáž. V horním patře nemovitosti pak leží tři ložnice, každá s francouzským oknem, dodávajícím místnosti maximální světlost. Částečně skosené stěny jsou zde vyřešeny nábytkem na míru, který je také součástí prodeje. Prostor pak doplňuje světlá koupelna s vanou i sprchovým koutem. Poslední místností v domě je pak zimní zahrada, jež vznikla již zmiňovanou přístavbou a vytvořila tak další místo pro setkávání i odpočinek. Díky množství terasových dveří tak prostor nabídne spoustu světla i skvělý přístup na zahradu. Ta je částečně dlážděná a celkově velmi dobře udržovaná a disponuje velkým zapuštěným bazénem a zahradním domkem. Zároveň nabídne dostatek soukromí díky vysokým plotům a alternativní přístup brankou ze zadní zpevněné cesty. Předzahrádka domu nabídne řadu okrasných rostlin a příjezdovou cestu až ke garáži s elektrickými vraty. Dřevostavba je samozřejmě napojena ke všem inženýrským sítím a k vytápění využívá kombinovaného plynového kotle. Hustopeče jsou město v Břeclavském okrese, ležící přibližně 30 km od Brna. Žije zde okolo 6 000 obyvatel, jimž město nabízí plnou občanskou vybavenost, skvělou dopravní dostupnost a nádhernou krajinu Pálovského okolí. Jestliže vás tato nemovitost ve vynikajícím stavu zaujala a rádi byste se dozvěděli více informací, či si rovnou sjednali prohlídku, neváhejte využít uvedený kontakt.